po rámci těch 300 let vlastně bezpřerušeno. A jak se stalo, že nejvíc je s námi, když je nám nejvíc? Za francouzské revoluce prostřednictvím Hamleta se do jisté míry řešily francouzsko-anglické vztahy. Pod kosou času jednou padne každý. Jen ten, kdo plodí, může přežít navždy. Když v kronikách už dávno zašlíkno, čtu popisy těch krásných rybů. Rybířů dám, co vzájemně všechny hrom, však v rýmech dožil by se naši. O kterém dnes večer bude řeč, se vrací domů.